Ahoj Martino, kde jsi? Už hodinu máš být v práci. Ahoj Honzo, omlouvám se, ale jsem nemocná. Já potřebuju ty výkazy pro VideoforALL. Promiň, ale strašně mě bolí hlava a mám chřipku. Je to slyšet, hlavně se uzdrav. To je teď nejdůležitější. Děkuji Honzo, udělal bys za mě ty výkazy, prosím tě? Jasně, neměj obavy, měj se. Měj se.